sobotu 23. července proběhl druhý ročník memoriálu Petra Hanáka v Malé Kopané na hřišti tělocvičné jednoty Vícemilice. Petr Hanák byl všestranný sportovec. Jako fotbalový brankář hájil barvy Mouřínova, Rudé hvězdy Bučovice, fotbalového klubu Bučovice a domácích Vícemilic. Byl také výborným bučovickým hokejovým brankářem. Společně s Jaroslavem Horáčkem reprezentovali automotoklub Bučovice v závodech Sidecar Crossu. Turnaje se zúčastnilo 10 družstev a o postup do finále bojovali ve dvou skupinách. Ve skupině A proti sobě nastoupili Jantaři Nevojice, Ždánice, Dynamo Bučovice, Žízeň Vícemilice, STS Chvojkovice Brod. Ve skupině B pak Hůrka Bučovice, Rezerva Vícemilice, Orly Bučovice, Dream Team Kloboučky a TJ Mouřínov. Po vzájemných zápasech se ve skupině A na pátém místě umístila STS Chvojkovice Brod, na čtvrtém Ždánice, na třetím Jantaři, na druhém Žízeň a na prvním Dynamo. Ve skupině B páté místo obsadila Rezerva Vícemilice, čtvrté Mouřínov, třetí Dream Team, druhé Orly a první Hůrka. Ze čtvrtfinále postoupil Mouřínov, který porazil Dynamo 1-0. Dále Dream Team s vítězstvím 3-1 nad Žízní. Třetím postupujícím byli Orly po výhře 5-2 nad Jantary. Posledním postupujícím byla Hůrka. Ta zdolala Ždánice 3-0. V semifinále Mouřínov podlehl Orlům 0-2 a Dream Team zvítězil nad Hůrkou 3-1. V zápase o třetí místo podlehl Mouřínov Hůrce 2-8. Ve finále Dream Team zvítězil nad Orly 4-1. Čtvrté místo v turnaji tedy získali fotbalisté Mouřínova. Třetí místo a pohár si odnesli hráči Hůrky Bučovice. Druhé místo s pohárem a dalšími cenami získali Orly Bučovice. Vítězství a putovní pohár patří pro tento rok Dream Teamu Kloboučky. Ceny předávali za pořadatele manželka Petra Hanáka Dana a synové Petr s Tomášem. Celý průběh turnaje pak svými postřehy provázel Josef Feitl.